Ahoj paření, zdravím vás, vítám vás, přeju krásný zbytek Vánoc. Pařanský ráj má pro vás přichystaný program vánoční, dvoudenní, který teď začíná s pohádkama a různýma i akcema. Je to spíš situovaný do takové zimní atmosféry a věřím, že se vám to bude líbit. Připravil jsem pro vás i nové interakce. Zatím 10 a 10 ještě přidám. Koukám, že mi tam někdo píše, že bych chtěl i Spencera. Pokusím se, snad něco takového se mi povede taky udělat. A nastavím vám generování pařkoinů. Můžete zkusit své štěstí v pařanské loterii. Když napíšete do chatu vykřičník ahoj, můžete získat 10, 20 anebo 50 pařkoinů. Pokud jste členové tohoto kanálu, máte šanci mít i klotoč. No, dáme si mrazíka, dáme si pokračování, dneska ho dohrajeme. Tuhle tu krásnou českou adventuru dělalo i český studio, je to na motivy ruské známé pohádky. Tak, už vám to běží. Já vám pak ještě ty interakce připomenu, jaký nový máme. O, díky za donate, Alane, díky. A dáme si intro. Tak jo, ahoj, zdravím všechny. Pokud možno, Alan Wake přeje klidné svátky, příjemné byly a věřím, že ještě budou. Tak, díky. Zdravím Danielu. Karla. Alan Wake daroval Sokolům čistých přes super. Už to tady máme. Ježišmarja, ona po mě střílí. Ježišmarja, byl jsem zastřelen Larou právě teďkon. Tak jo, zdravím Vojtěcha. Koho ještě? A další. Jo, Michala. A tak dále. Mrazika. Máme rozehranýho. První čas jsme udělali. Začalo to tím, že Nástěnka musela uplít ponožku, nakonec se jí to povedlo. Což bylo super, jinak by jí macecha vlasy vytrhala. Mě je narostly, tak já je o ně nechci přijít. Naštěstí jsem nehrál za Nástěnku, takže by o vlasy přišla ona. Jenže pak jsem hrál za Ivana. To byla další část této pohádky. Já jsem uvařila, pojď na večeři. Já jsem na jedené, my máme jejtečko. Já jsem měl před streamem salát ještě, jsem si teď dal a rybu, jo, to kapra, to já jsem naspaný. Tak teď ne, hele, teď mi začal stream, když tak později. Takže, co se týče toho Ivánka, tak ten se vydal do světa, stejně jako v té ruské pohádce. A nakonec to dopadlo tak, že se chvástal. Málem zastřel rodinku medvědí a proměnil se v medvěda, pak musel dělat dobrý skutky a podoba se mu vrátila. Setkal se tam s Nástěnkou, ale ta říkala, že jí přijde, že se k sobě nehodí, že příš takovej namyšlený. Ale on se tím polepšil a možná, že se změnil. To uvidíme v další části, kterou budeme hrát teďkon, kde opět za Nástěnku, Marfuša totiž chce ženicha, nikdo ji nechce, když se na ní podíváte, tak se není čemu divit. Dobře ty, dobře si to udělal. Dobře se to řekl, jo, díky tati. Jako tatínku, o, už zmizel. No, vidíte, já mám na ryse za tatínka, krásný. No a co se týče toho, ty svatby, tak Nástěnka musí sehnat cop a šátek nějaký pro tu Marfušu, aby se aspoň trošku líbila, jo, a někdo si ji vzal. No a s tím copem to není tak lehký, protože ta, která dělá ty paruky, ta parukářka, nám ho dá jedině, když ji pomůžeme. No a to nás zavedlo až k nějaký věškyni, která potřebuje zase svícen, který je zase někde úplně daleko. V nějakých katakombách, v nějakém kostele, a my se teď do toho kostele vydáme. Až tohle to všechno získáme, ten cop a šátek, tak potom bude veselý. Bude svatba? Nejde moc, že jo. Nejde? Dobře. Jinak toho Gluma jsem namluvil já, kdybyste to nevěděli. Jo. Snažil se, já jsem si pustil, jak mluví ten Glum originál, jako český dubbing. No dobře, tak jo. Tak jsem to zkusil taky, no. Tak
Snad je to dobrý, uvidíte sami. Tak zatím se vám líbí, že jo? Moc hezké interakce, vidět kvalitní práce, jo? Dobře, díky. Tak já se zmenším, kouknu se, jak to je s naším kolotočem, jestli už tu máme výherce. Aby jsme zatočili. Jo, už máme. D-King třetí, má 10, gratuluji. Lucky Nickel je druhý, má 20, krásné. A prvním je Michal 333, který je členem, takže má i nárok na kolotoč. Takže Michalovi zatočíme. Toj. Šťastná vánoční ruka. Tak, už se nám to točí. No. Krásný vánoční výhra pro Michala. 100 paskojnů. Děkuji Lukimu, stal se pařanským členem. On mi to psal na Facebook, že na členství. Tak jak vidíte, splnil. Díky, seš v naší rodině. A tady dáme Michalovi 100 paskojnů. Takže máš 12 472. Krásné. A bronzovýho ještě dal, tak to já ti pak ještě napíšu do titulků. Jo, to je krásné. No, jinak jak jste si možná tady všimli, tak jsem si nazdobil vánoční stromeček. Jo, byl jsem trošku línější, tak jsem si ho tak stáhl z internetu. Jo, v PNG. Ale je hezký. A u mamky byl živej a ten byl teda famozní. A kdybyste vás zajímalo, jak jsem si rozbaloval vánoční dárky, co jsem vlastně dostal a jaký vánoční stromeček rodiny jsme měli, tak na kanálu Skopman TV rozbaluju dárky. Petr Šilek daroval 10 korun českých přes Super Chat. Díky, Petře. A na zdravíčko, já dneska na kofole. A možná, že si pivečku dám, ale teď po ránu. Ta česká kofola je nejlepší. Tak, a jdeme hrát. Takže kontrolu všechno běží. Zdravím Jardu. My bychom měli tady ke kostelu. Tady žebrákovi už jsme dali bundu, co jsme sehnali. Máme prsten. Svíčky, tady je ta bída lidská, který se nemůže ten žebrák zbavit. Dokážeš se zmenšit? To je pro mě malý. He, ona se zmenší. Dokážeš se zmenšit? Myslela jsem skutečně zmenšit. To je málo. To je pro mě nic, jako když mrkneš. Vidím, že jsi skutečně velmi mocná. Jsem lidská bída. Většinou velká. O, Karle, díky. Asi nebudu mít bídu. Vypadá to dobře, díky Karlovi. Dvouká daroval 200 korun českých přes Superchat. Děkuji. Ale já už jsem myslel, že tu bídu porazí, že ji zmenší a něco s ní udělá, ale ona se zase natáhla. A moc je drobný a peníze. Jeden rubl. Už mám jeden rubl a ten ti... Prosím, pomoz mi. Ten ti asi nedá. Mi v břiše. No tak, si ty hladový mu nevěří, já jsem měl teď celá. Smiluj se nad ubožákem. Já musím dodělat ten klášter, s žebrákem asi nic neudělám. Máme tu svíčku, musíme se asi vydat do těch katakomb, bych to viděl. Tam je tma, my tam potřebujeme rozsvítit. Už máme klíč, ten byl tady pod kobercem. Tak. Tak je to 3D, že jo, udělaný normálně. Díky, Luky. Karlovi taky děkuju. Tak. Teď padá zrovna z katakom přímo Lara dolů, chudák.
Já zkusím použít ty svíčky na tenhle svícen, to nejde. Nápis na zemi. Zkusím to jinde. My musíme ty svíčky nejdřív někde. A co na tmu použít svíčky? Jo, hele, ona tu svíčku položila a zapálila. Jsme se rozsvítili jednou svíčkou. Už máme jenom 4. Tak abych je nevyplácal. Nevím, na kterou stranu. Černá, černá tma. Je mi z ní úzko. Tak použijeme další svíčku na spodní. Pytl. Co v nich asi může být? No, co v nich může být? Tak už jenom 3 svíčky tebe mít. Sudy. Jsou prázdné. Slyším z nich tichý šelest. Co by to mohlo být? Vidíte, že ta pohádka tahle je trošku jiná, než známe tu filmovou. A to je dobře, ale drží se jako těch hlavních bodů. Ale rozvíjí to trošku jiný příběh. Tak se kouknem se. Co v nich asi může být? Co v nich asi... Je tady nic, ne? Tak ještě máme jednu cestu. A máme poslední svíčku. Tak to použijeme tady na tuhle tutmu. Co je na tom nápisu? Přečti to na stěnku. Kam jdeš? Ono to nechce přečíst. Tady na tom. Tak, teď jsme si tady. Dobrý, hele, ještě... Svíčky. Ach jo, pozbírám je a zkusím to znovu. A? Takže jsme zase na začátku. Takže víme, že musíme jít touhle cestou. To je takový bludiště. No a teď můžu jít buď tam nebo tam. Já to zkusím teda takhle. Půjdeme nahoru. Tak, teď kudy? Třeba tam. Už mám jenom 2 svíčky. O, do nějaké místnosti jsme přišli. Kouknem na polici. Jsou v ní různé lahve a misky. Vše je pokryté prachem a velkými pavoučinami. Vojtěch dostal taky pivní ponožky, jo? No vidíš, tak to je pěkné. Poslední svíčka. Jo, peníze na voze, peníze na voze už vezu. Jejda, otec Nikita. Haló, je tam někdo? To není od duch. Přišel jsi pro mě. Co po mně chceš? Haló. Hele, já jsem našel toho otce. Kdo jsi? Živý nebo mrtvý? Říkají mi Nastěnka. A ty jsi Fjodor, viď? Jak to víš? Vím, protože jsem mluvila s otcem Nikitou, který mě požádal, abych tě přivedla. Z katakomb? Jak věděl, že jsem? Asi tě viděl varhaník. Ten, ale hlavně, že pro mě někdo přišel. Průvan mi sfoukl svícen a tmíte, já se hrozně bojím. Ty máš klíč do katakomb? Ano, byl pod kubercem u oltáře. Aha. Tady je. Raději si ho vezmi. Už ho nebudu potřebovat. Děkuji. Půjdeme? Půjdeme. Ale ještě si vezmu svícen. Tamhle ho vidím. Ten si vezmu. Skvělý. To potřebujeme pro tu, co věští. No.
Tak už jsem to našel, skvělý. Akorát mi ty cvičky vyšly. Můžeme jít pryč. Tak teď už bych šel asi k té věškyni. Tady. Tam ona jde. Ne, tam nechoď. Prosím, pomoz mi. Kručí mi v břiše. Dej mi aspoň 3 kopějky. Smiluj se nad ubožákem. Bydným žebrákem. Takhle jde do kláštera zase. Ty by ono nechtěla opustit to místo. Ještě jednou. Tady je ke klášteru. No a já chci jít pryč. Není to zabuglý. Já se to radši uložím. Dáme to třeba na štyrku. Nikdo mou bídu nevidí. Takhle, po cestě a pryč. No fuj, dobrý. Pomoz mi, kručí mi. No já nevím, co bych ti dal, já už nic nemám. O bídě, o klášteru, tady. Můžeš mi říct si něco o klášteru? Ale jo, mále, ještě je tam stále stín. To už víme, no, o bídě. O bídě mi povídal příběh. On mluví furt dokola. On je rád, když si občas s někým pokecá. Hele, ten nápad. Lidi, já jsem uvařila. Pojď na večeři. Já jsem mami už jedl. Já přijdu za chvíli, až to dohraju, tu pohádku. Hele, v ješkyně se zeptáme, jak je to s tou bídou. Možná, že mu pomůže. Naschledanou. Ahoj. Tak, jdeme na cestu. A vrátíme se na náměstí. Temné uličky. Do věštírny. Dáme jí ten svícen. Tak jsem zvědavý. Tady je svícen. O, konečně. Bylo těžké jej získat. Musela jsem pro něj do klášterních katakomb. Byla tam hrozná tma. Do klášterních katakomb? A nebálej jsi se? Bála. Ale jinak to nešlo. Tak to v skutku nebylo lehké. Jsi šikovná. A teď už mi ho dej. Ať nad ním mohu dopis nahřát a odhalit tajnou zprávu. A jak je možné, že písmo zmizí a objeví se teprve až nad ohněm? Protože je napsané šťávou z cizokrajného ovoce, která má velmi pronikavou vůni a to jsme jako malí taky dělali. Šťávou. Vidí velmi zřetelně, co napsal. Ovšem po nějaké době písmo zaschne a zmizí. To je celé kouzlo. A my ho teď nad svícnem odhalíme. Ano. Ale nesmí ten papír přibližovat moc blízko, jinak by chytnul. Nevěř ničemu? Co jsem já jsem si myslel, že jí miluje. Dopise bylo, že ji tohle nechce. Tohle je nečitelné. Je to lež. Je to lež. Utíkám z domo. Opět nic nemůžu přečíst. Z domova, to je jasný. Mám tě moc a moc rád. Vše ti vysvětlím, až se uvidíme. Tady to už vůbec nepřečtu. Stěnko, potřebuji od tebe kladivko. Na nic se mne teď neptej, vysvětlím ti to později. Jdi. Lářin útok jsme přežili a my vyrazíme. Vezmem si ten dopis? Dopis pro Mínu. Už ho nebudeme potřebovat. No. Hele, jdeme pokecat teda s tou parukářkou. Už máme informace. Taky to řekneme. Že jí teda je to dobrá zpráva, miluje jí. Dopis byl foliš, nevěřit mu. O zprávě. Míno,
mi budeš věřit. Na dopis Saša připsal neviditelným písmem tajnou zprávu. Píše v ní, že ho rodiče donutili dopis napsat a že tě má moc rád. Vše ti prý vysvětlí, až se setkáte. Ale ten dopis jsem dostala předevčírem. To už by tu Saša musel být. Určitě se mu něco stalo. Počkej, on určitě přijde. Možná se cestou někde zdržel. Myslíš? Určitě. Když se s ním uvidím, řeknu mu, že na něj netrpělivě čekáš. Tak dobře, děkuji ti, Nastěnko. No to je divný, aby se mu něco nestalo, přece jenom už je to díl. A co s tou čelenkou? Míno, nevíš, potřebuji ještě čelenku, nejenom co? Zeptej se kupce, ten by podobné věci mohl prodat. Já jsem vám říkal šátek, dobře, ale má to být čelenka. Kupce, jo? Tak jdeme za kupcem. Znáte žebráka od kláštera? Co tě nemá, nejsem zdejší. A hlavně, co já jsem se ty žebráka? Ale vždyť on je velmi nešťastný. Věškyně nezeptal na toho žebráka. Ať se každý stará sám o sebe. Kdyby se snažil, žebrákem by nebyl. To jsem se taky mohl jít zeptat. Lidé by se ale měli navzájem pomáhat. Nechci o něm nic slyšet. Jeho bída není moje starost. Nechcete si něco koupit? Ne, děkuji. Už musím jít. Naschledanou. Naschledanou, přijďte zas. K hospodě. Temná ulička k hospodě. Jdeme k hospodě. He, teď jsme ještě nebyli. He, ten vypadá jak Lauer a Hardy. Že vypadají úplně stejně jako ty britský komici. Třeba i tak budou mluvit. Anglicky. Kolo. Dobrý den. Dobrý den. Co tady pohledáváš? Na stavbu je nepovolený vstup zakázán. Jestli jsi na výzvědách? Promiňte, pánové, že vás ruším od vaší práce. Stručně. Co chceš? Co my chceme? Kladívko. Potřebovala bych půjčit kladívko. Kladívko? Na co ty potřebuješ kladívko? To je podezřelé. Jen... Ale my ho potřebujeme k práci. Bez kladívka jsme jako ryba bez vody. Ale já ho skutečně... Ta hospoda ještě není postavená, oni teprve staví. Já mám hlad. Jo, taky bych si něco dal. Dobře, pokud nám přineseš něco k jídlu... Něco mastného. Jo. A něco k pečení. Třeba medvěda, mňam. Medvěd to zrovna být nemusí, ale něco dobrého určitě. Potom si dáme pauzu a když budeme mít pauzu, jo, ta Vyškyně říkala, že potřebuje kladívko. Když nebudeme potřebovat kladívko, můžeš jasně si ho půjčit. A teď už nás nech být. Musíme si rozmyslet další postup. No musíme sehnat nějaký jídlo. Zeptáme se kupce, jestli nemá něco. Kde je zbytek té husy? Děkuji. Zkusím se poohlednout po nějakém jídle. No já jsem nějakou husu kachnu měl, ale tu jsem dal masožravý kice. Minule. Kouknu se, jestli tady něco z opatku ji nemůžu dát. O stavbě. Zeptáme já se na tu hospodu. Já jsem se jen zeptat, co to stavíte? No hospodu, co jiné? No přece hospodu. Aha. A kdy ji dokončíte? Do zimy musí být hotová. Až bude, tak bude. A stihnete ji dostavět? Vypadá to, že jste teprve na začátku. Nestarej se, jo? Tak já už musím jít. Mějte se hezky. Podívám se na ohniště. Na ohni si tesaři pečou jídlo. Podle zbytků, které se povalují okolo, soudím, že mají nejraději pečené maso. Selátku by to chtělo. To by byli spokojeni se selátkem. Tady je nějaká kostra. Ohlodaná na kost. Samé kosti. Tesaři jsou pěkná prasátka, když po sobě neumí uklidit. Fuj, to se přeci nedělá. No, musíme se vrátit. Sehnat jídlo. Zeptáme se kupci. Jídlo neprodáváte? Bohužel ne. Děkuji.
Naschledanou. On ne? Kdyby jsme ho sebrali? Co ta Lvovna? Nemáš jídlo? Matrono Lvovno, nemáte něco k jídlu? No, i kdybych měla, nedám. Sama mám málo. Jíst se musí pravidelně, hlavně hodně. Kde pak? U mě pomoc nenajdeš. Zeptej se jinde. Tak naschledanou. Michal se ptá, na čem pojedu Far Cry Primal na počítači, na maximální detaily. Tenkrát jsem to hrál na Xbox. Na Xboxu a tam to jede v režimu One. Xbox One. V obyčejné. A tam to bylo jako dost ošklivý. Takže to pojedu na počítači a ještě to má nějaký vylepšený 4K textury a tak. Takže by to mělo vypadat dobře. O, beberuška se stala pařankou. Bronzovou ještě k tomu. Ten, beberušku, děkuji. Vítej do klubu. No, tady. Mínu, musím už jít. Ahoj a opatruj se. Já se jdu podívat ještě k té věškyně, pokecat s ní. Asi náhodou něco neví. Třeba bude vědět o jídle, co já vím. No, i na toho žebráka se zeptám. Nejdřív na toho Sašu se zeptám. Promiňte, hledám Sašu. Nevíte, kde by mohl být? Je mi líto, ale to zjistit nemohu. Ani se o to nemůžete pokusit. Alespoň pokusit. Jsi hodná, Nastěnko. Vidím, že se skutečně snažíš pomoci. Víte, Mína je má největší kamarádka. A velmi mne bolí, když je nešťastná. Podívám se do své jantarové koule. Vidím mladíka. Stojí. Vidím zlo. Vidím blesk. Nastěnko, je to špatné. Něco se mu fakt stalo. Nyní je už jasné, že se Sašovi něco stalo. To je hrozné. Musím ho zachránit. Děkuji za radu. Není zač. A hodně štěstí. Takže to budeme zachránit. Jak je to s jídlem, Sváni? Koukni do koule, kde se ženou jídlo. Ty máš hlad? Ale ne. Jídlo chtějí dělníci, kteří staví vesnickou krčmu. Chviličku. Kouknu se do své jantarové koule. Slyším šplouchání vody, kvákání žab, ticho němých ryb. Voda. Najdi vodu. Najdi vodu. Musím jít k vodě. Víc ti neporadím. Děkuji za radu. Zkusím to. U vody teda. Bysme mohli asi něco ulovit. Tak, díky za dobré ranko a hezký Vánoce, Mariane, taky přeju. Ty si otvíráš dárečky až zítra, jo? Čekaj na sestru, tak to jo. A co s tím žebrákem? Jak ho zbavit prokletí. Co pak máš na srdci? Aby už ho bída. Cestou ke klášteru jsem potkala žebráka. Prostě. A vyprávěl ti svůj příběh? A příběh svého bratra? Ano. Povídal mi o tom, jak potkal bídu a jak chtěl ze závisti uškodit bratrovi. A dobře mu tak. Kdyby ho nežrala závist lakomce nenasytného, bída by ho za ženicha nechtěla. No, co myslíš, Nastěnko? Určitě se už změnil. Myslím, že bych mu měla pomoci. To máš pravdu. To máš naprostou pravdu. Ale jsi si jistá, že se skutečně změnil? Myslím, že ano. Ach, máš dobré srdce. No, nevím. Nevím. S čím tedy potřebuješ pomoci? Musím vědět, jak zbavím žebráka bídy. To bych potřeboval. Jak se jí zbavil jeho bratr? Musíš jí do něčeho lapit, Nastěnko. Ale do čeho? Tak to už si musíš rozmyslet sama. Děkuji za cenou radu. Nemáš zač. Děkuji za všechno. Už musím jít. Rádo se stalo.
lapity na nějakýho, kdo si nezaslouží nemít bídu. No, třeba do nějakého loupežníka, ať se na něj ta bída, ale loupežníci loupí, protože asi bídu mají, ne? Tak nevím. No, něco vymyslíme. Jdeme na ulici, musíme jít k vodě teda. To je jediné, co jsem se dozvěděl. K vodě, ale... Tohle je na cestu, tady na téhle straně asi nic. Rozcestí, hele, k rozcestí voda byla tady, u jezírka. Jdeme k jezírka. Je, on tam je malíř. A tady je taky rybář. Tak pokecám nejdřív s malířem. To je Salvátor Dalí, ne? Dobrý den, malíři. Mistře, malíři. Mistře. Oui, i tak mě můžeš oslovovat. Dobrý den, čeho si žádáš, krásné děvče? Nic. Omluví nějak potichu. Jen bych si ráda pohledla vaše obrazy. Jaké milé překvapení mě potkalo. Zajímáš se o umění? Vždy se ráda potěším hezkými obrazy. Mohu se podívat? Děvče, ty se mi líbíš. Tak se podívej. A pokud se ti nějaký bude líbit, kup si ho. I jak se jmenuje? Nastěnka. Jmenuji se Nastěnka. Krásný jméno. No a tam je rybář, tak asi nějakou rybičku. No. Nastěnka. O, ví, pro mě si pomínka. Můžu ti tak říkat? Když vám to udělá radost, proč ne? Jinak tady se mě ptá Sandokan, jestli dohrál Far Cry 6, dohraju. Ale ne tu verzi, kterou teď hraju. PC verzi dáme s českýma titulkama, až to bude přeložený. Jo? Do té doby to dávám k ledu. Veveruška Poletuška daroval 60 korun českých přes Superchat, malý příspěvek na šampaňské. Už ho mám připravený v lednici, chladí se. Ale děkuji za příspěvek. Koukneme se na obrazy. Mistře, nebo pokecáme o obraz. Určitě jste procestoval mnoho cizokrajných zemí a potkal mnoho zvláštních. Ivánek? Můj Ivánek? To není možné. Viděl jste ho? Co říkal? On nakresl Ivánka. Je v pořádku. Prosím, vyprávějte mi o něm. Co jsem se pro něho naplakal? He, tak ona ho má asi ráno. Ja, ten je krásný, ten Ivánek. Je to můj ženich. Děláš si se mě lekáci? Je to můj ženich, ať se vám to líbí nebo ne. Skutečně. Každý den čekám, že přijde k jezírku. Ivánek už není medvědem. Ale on stále nepřichází. Udělal dobré skutky. Teď vidím, je naživu. Neboj se, je živ, ale vyhýbá se lidi. Potkali jsme se náhodou. Stůj, co stůj, chtěl udělat nějaký dobrý skutek. Říkal, že ho zaklel nějaký čaroděj. Řekl se mu, že postačí, když si ho budu smět namalovat. Ale teď si vzpomínám, on o tobě mluvil. A velmi tě chtěl vidět, ale nedřív, než se zbaví svého prokletí. Ach, to není... Podívejte, to je... Ivánek, to je... krásný. Ivánku! Už není medvěd. To není možné. Můj obraz je zničen. Prokletí pominulo. To jsem ráda. Moc dobře, to se mu povedlo. Děkuji za tak všechno. Tak teď víš, že Ivánek je v pořádku. Kolik stojí ten obrázek? Pomínko, uděláš mi velkou radost, ty si ho vezmeš jako můj svatební dar. To je hezký, dostane v obrázek o svatyni. Zdravím, Jakuba. Máme nové interakce, Jakube. 10 dokonce. O, hodně štěstí. Jinak díky Martine Melkusy. Za podporu psychickou. A... Obrázek jsme získali. Máme svatební. O světě pokecat můžem. Jaké to je ve světě? To uvidíš na mých obrazech. Dneska mi to sluší, veď, jsem Ivan. Samozřejmě to nejzajímavé. To musím trošku, já mám rozcukané vlasy. Pták ohniva. Pták ohniva? Ještě nikdy jsem o něm tam je neslyšel. Víc pohádek v jednom. Ne. Tam je pták ohniva. Teď bude zlatá rybka možná. Sedne na chpět nějaké střechy? Chytne ji, zapálí a dokud ji nespochádá úplně celou, ne. Až přijdeme k rybáři. Jak může být tak krásný?
a přitom tak zlý. To nevím, ale krásný obraz to skutečně je, že? Kostěj nesmrtelný, to je zase z jiný ruský pohádky. To je portrét Kostěje nesmrtelného těsně před smrtí. Kostěje nesmrtelného? Nesmrtelného. Ani jsem ho nedokončil. Nějaký bohatý, poté co mu Kostěj unesl Nefjestu, našel kachní vejce na vysokém dubu, ve kterém byla ukryta jehla. A v jehle? Tam byla ukryta Kostějova nesmrtelnost. Bohatýr jehlu zlomil a Kostěj je zabil. Ani mi za obraz nezaplatil. A mořská pana, další pohádka. Velikou slabost. Malovat mořskou panu Sirénu se mi už nikdy nepoštěstí. Když jsem ji namaloval, její otec, mořský car, se tuze rozlobil. Poslal na mě velkou vlnu, ale Siréna mě zachránila. A co bylo dál? Ozvala mě k sobě do království, ale od jednoho starého námořníka jsem věděl, že mořské pany vlákají člověka do moře a pak ho zahubí. Utekl jsem. Tak to jste měl štěstí. Jo, jako se vypláca paskojný. No ale na toho Bruce Leeho máš furt. Nebo Van Damme, ten mě kope pořád. A o čelence? Mistře, mohu na vás mít prosbu. Potřebuji čelenku. Potřebuješ pomínku. Chceš namalovat portré? Ale ne. Potřebuji čelenku pro sestřičku Marfušku. Tak si ji kup. To přece není problém. Ráda bych. Ale nemám tolik peněz. Podívej, takové věci nedělá. Prosím vás. Je mi líto, čelenku. Ale no tak dobře, ale jedině kvůli tvým. Cože, on má čelenku? Děkuji. Mám ale podmínky. Vlastně dvě. Kup mi červenou barvu a sežen někde nůžky. Plátno mám. Dobře, hned jsem zpátky. Hele, on tu čelenku namaluje nějak. Naschledanou. Au revoir. Barvu, jo, a ještě nějaký takový věci. Tak to zkusíme sehnat teda. Tak malíř nám to udělá. To je dobrý. Tak jdeme k jezírku. Pokecáme s rybářem. Rybář. Možná bych ho mohla poprosit, jestli by mi pro tesaře nechytil rybu. Zkusím to. Dobrý den, rybáři. Dobrý, dobrý. Už berou? Ani ťuk. Zrovna jako by jim někdo radil a že ta žížela tam dole není k jídlu. To je mi líto. Chtěla jsem vás poprosit, jestli byste nebyl tak moc hodný a jednu rybu mi nechytil. Klidně tři, ale jak, když neberou? Nevím. Já taky ne. Už jsem vyzkoušel všechno. Chléb. Rýžové těsto, plívance, pšenice, fáby, mouchy, brambory, broskve, švestky a už vlastně nevím, co ještě. Je to pech. Ovšem, jedna možnost. Na žížalu, ne? Existuje legenda o půlnoční návnadě. No jo, ale to je asi jenom výmysl. Půlnoční návnada? Víte co? Zkusím se někoho zeptat. Výborně. Pochybuju sice. Ale konec konců, pokud mi ji přineseš, tak ti za odměnu dám první rybu, kterou chytím. Výborně. Sejdeme se tady zítra ve stejný čas. Naschledanou. Dobrou noc. Za chvíli. Půjdu taky domů. A už ho tady máme. Teda určitě Jakub. Ne, Michal. To dává pro toho, pro Jakuba, když na to nemá. Teď paskuj mi. Když se jdu kouknu ještě dále, tam moc nic nebude. Vypadá temně. Kéž chytí. Ne, tam už nic není. Musím se vrátit. Podíváme se na kopec. Jestli se tam něco nezměnilo, he? To tam nebyl ten kámen. To je velice divné. Ten tam nikdy nestál. Ten kámen tady nikdy nestál. Co s ním? Je to velký podlouhlý kámen.
jako by se na mne smutně díval. Zajímavé. U tohoto stromu se scházejí Mína se Sašou. Listí na něm už zežloutlo a začíná opadávat. Za pár dní přijde zima. Zdravím Zbinka, mám 24, jo? Tak snad budeš jenom v pohotovosti virtuální a nebudeš potřebovat. Nebudeš muset vyjet. Nebude tě potřeba, tak. Tak. Koukneme se. Třeba to tady někde doma seženu. Kladívku. Hledám kladívko. A co? Nevíš o... Co pak jsem nějakej tesař, či co? Jen jsem se zeptala. No tak. Tak se zeptáme tatínka Žížalu. Tatínku, právě jsem byla u jezírka a mluvila jsem s rybářem. A chytil něco? Prdlačku. Právě. Ještě nic nechytil a prý ryby jakoby zmizely. A co ode mě potřebuješ? Potřebuji pro něj návnadu. Nevíš, kde bych ji sehnala? Tak to ti neporadím. Nejsem zas tak dobrý rybář. Zkusím se zeptat jinde. A co kladívko? Hledám kladívko. Kladívko? K čemu? Nevím, ale věštkyně mi nařídila, abych jí ho přinesla a na nic se neptala. Nevím, kde ho najdeš, ale možná ti ho půjčí tesaři. Ti, co staví novou hospodu. Děkuji. Zeptám se jí. Hele, tebe mohla mít kladívko. Dobře poradil. Maceš... Nashledanou, Nastěnku. Na Maceku radši s ním mluvit ani nebudu. Jdeme tam. V hospodě, takže náměstí a hospoda. Jo, počkej, to už jsem si mám mluvil o tom kladívku, oni chtějí jídlo. No. Oni mi ho pak dají. Jdeme k věškyni, ta ví všechno. Je chytrá ženská. Respektive má chytrou kouli. O jídle. Nutně potřebuji jídlo. To ty máš hlad? Jo, to mi říkala. Ale chviličku, kouknu. To už koukala. Slyším. Ryby. Voda, ryby. Děkuji za... No, a my potřebujeme ale návnadu na to. Byla jsem u rybáře. A? Stěžoval si, že ryby vůbec neberou. Tak to je mi líto. Řekl mi o půlnoční návnadě. Nevíte? Počkej, kouknu se do své věštecké koule. O, to by mohla vědět. Vidím velký strom, vidím neviditelné. Jdi o půlnoci k velkému stromu. O půlnoci. Tam musíš nějakým způsobem změnit zaběhnuté věci. Porušit pravidelnost. Probudit přírodu. Jak? Nevím. Na to musíš přijít sama. Dobře. Super. Tak teď už jenom počkej na půlnoc. Ta grafika je pěkná, jako vůbec co povídáš. Hele, dělá se tma. Super. Fuj, to jsem se lek. Co tady děláš? To nevíš, že v noci se má spát a ne se vesele promenádovat po náměstí? Dobrý večer. Promiňte, Alexandre Štěpaniči, ale já tady nejsem jen tak. Ne. A co tady pohledáváš? Potřebuji si s vámi promluvit. O hodině duchů. Alexandre Štěpaniči, jak se vám daří? Ale ponocuju. Jak vidíš, jsem bych v práci. Vám to nepřekrýval, Štěpanoviče. Teď zrovna hodina duchů. A za jak dlouho to bude? Jak poznáte, kdy je hodina duchů? Pokaždé, když nastane hodina duchů, celá noční příroda, cvrčci, sovy, žáby, koči, psi, stichne jako když utne. I tráva přestane růst a nastane ticho hrobové. Jako v hrobě. Ticho a
A duchové? No ti začnou své rejdy. Ovšem nejsou vidět. Samozřejmě. Kdo kdy viděl živého ducha, že? Nevím. I když jednou se to možná stalo. Děd mého praděda byl také ponocný. Každý v našem pokolení byl ponocným. Tak ten můj prapra-praděd nějakým neznámým způsobem duchy vyvolal. Jak? To ale nikomu neřekl, protože duchové to se strašlivě šklebili, jak přízračně hechtali a zle zlobili. Hrůza to byla. A jak to dopadlo? Jakby. Někdo to prapradědečkovi, když to vyprávěl, nevěřil. Dodnes si všichni myslí, včetně mě, že si tu historku vymyslel. Na druhou stranu se prapraděda nikdo nezeptal, jak se mu to vlastně povedlo. Lidi se strašně bojí. A vy jste to, Alexandre Štěpaniči, také nikdy neskusil? Já? Ne. No, povolání to víme, co je u čutora. Nastěnko, prosím tě, mám prázdnou čutoru, můžeš mi donést vodu? Rád bych se něčeho napil. V hrdle mám sucho, jinak tu půlnoc neodtroubím. Tady je čutora. Zajisté. Porozhlednu se po okolí, snad nějakou objevím. Dobrý. Tak zkusíme ti naplnit vodu a teď se dáme k velkému stromu. Kde pak? Počkej, to není ten na velký strom, ne? Největší strom ve vesnici. Stojí tu od jak živa. Nebo tenhle ten strom? Já jsem měl pocit jiný, že to má být. A možná, že to má být ten strom. Asi jo, protože já to tady upustit nemůžu. A potřebuju mu naplnit čutoru. Já mám peníze, obraz, čutoru. Já si jim ještě pokecám. A co vlastně máte za práci? To já vím. Hlídám noční pořádek. Každou celou Hlídač, hodinu hlásím, kolikátá hodina odbyla. A jinak musím dát pozor, abych neusnul. A kdy budete zase hlásit? Za chvíli. Jen co mi příroda dá znamení. Alexandre Štěpaniči, jak se vám daří? Ale ponocuju. Jak vidíš, jsem v práci a čekám, až bude celá. Teď zrovna hodina duchů. A za jak dlouho to bude? Jak poznáte, kdy je hodina duchů? Pokaždé, když nastane hodina duchů, celá noční příroda... Jo, to už tam teďka. ...i tráva přestane... A duchové? No ti začnou... Nevím. I když jednou každý v naší jak přízrač... A jak to dopadne? Jak by dodne na druhou lidi... Už jsme slyšeli. Já... Ne. Trochu se tady porozhlédnu. Tak se musím dobře, trošku porozhlédnu. Ale nechoď raději moc daleko. Čekaj něco. Pomocný. Velký strom. V létě, když jsou velká vedra, je milé se pod něj schovat. Sud, hele, sud. Klasický dřevěný sud, zavřený. Klasický Truhla. Je otevřená, je v ní, je prázdná. Ne, moment, trichty. Nebo zízek. Ale do čeho budu vrtat? Do sudu. Tu prteče voda. Sud navrtala. A hele, začal vytékat pramínek vody. Tak, naplni čutoru. Tak. Čutora zvol. Nemůžeme to zavřít, ten sud? To bude teď teď z toho voda forta. Dáme mu čutoru s vodou teda. Tady je ta voda. Díky, to je dobrota. Není nad obyčejnou čistou ledovou vodu. Jestli chcete, vodu vám znovu doplním. Děkuji. Každou chvíli čekám půlnoc. Tak, naplníme znovu teda. Zase mu ji dáme. To bych tomu dala. Ne?
Nemůžu nebo zizek strčit do toho sudu, ale to neteče. To bych tomu dala. To už ne. To by taklo stejně. On už nechce tu čutoru. Zkusím to jinde. Tak na sebe. Tak tu čutoru se zatím necháme. Použijeme to na velký strom, zalijeme ho. Nic se nestalo. Hele, prázdná čutora, já jsem skutečně to použil na strom. Ještě jednou zalijeme strom. Nic se nestalo. Tak na strom asi ne. Ale něco by se mohlo. Na truhlu? To bych tomu dala. Nebo zízek na strom? Blbost. Vše napadá je blbost. To bych tomu dala. Tady ještě něco musíme provést. Kouknout do truhly. Není tam ještě něco? Je otevřená a už v ní nic není. Tady už taky nic není. Prste na suchy. Cpi to. Zkusím to jinde. Pokecat s tím. Pokecáme. Povolání o návnadě. Můžu se na něco zeptat? No prosím, dej se. Neslyšel jste něco o půlnoční návnadě? O půlnoční návnadě? Děvče, o té sní celé generace rybářů. Kdo ji má? Chytne na ně jakoukoliv rybu, na kterou pomyslí. Vzhledem k tomu, že ji nikdo nikdy neměl, asi neexistuje. Nevím. Věštkyně mi řekla, že musím jít na náměstí a promluvit s třemi... duchy? Ano. Ajajaj, už je to tady. A jak to máš udělat, víš? Věštkyně naznačila, že musím přesně o půlnoci změnit zažité věci. Musím porušit tradici, ovládnout prostor náměstí, probudit přírodu. Aha. A jak to chceš udělat? Nevím. Co myslíte vy? Porušit tradici. Probudit přírodu. Tomu nerozumím, ale... No možná ještě jednou zalil ten strom? To bylo dobře. Na lesní roh? Ha, no jo. Ale co s tím? Neřekla ti věštkyně něco konkrétnějšího? Ne. Půlnoc je za dveřmi. Hele, tady něco dohouká. Slyšíte to? Síček. Pravda. Houká netradičně třikrát za sebou. Mě narostly vlasy, no, normálně. Petr Showdons, nějaký ten novej. Je velmi neobvyklá. Dostal jsem ho k Vánocům, tak. Abych tak řekl, na podporu vlasů a vidíte, že to funguje. Nepravidelně. Není to znamení? Možná je, ale co s tím? Kdy bude půlnoc? Tuším, že za chvíli. Alexandre Štěpaniči, prosím vás, moc vás prosím. Je to otázka života a smrti. Zatrubte třikrát na svůj lesní roh. Počkej, ne tak zhurta. Třikrát? Prosím, až bude půlnoc, třikrát zatrubte. To nejde, je mi líto. Prosím. Tak dobře, ale je to na tvou zodpovědnost. No, hurá, zatroubíme. A pamatuj, já tady nejsem. Dvanáctá hodina odbyla. Jsou tam duchové. Který zloduch mě volá zpátky na svět? Klid. To bude nějaký nedopatření. Někdo nás volá, protože potřebuje naši pomoc. Klid. Už 103 let nikdo naši pomoc nepotřebuje. To jsou duchové nějaký rybáři. Nevidím jediný důvod. Oni ví, jak chytnout rybku. Proč by to tak nemohlo být i pár dalších stovek let? Pomoc, nepomoc, omyl, neomyl. Někdo si to tady pořádně vypije. No tak, duro. Pitím nikoho nepotrestáš.
pití není. Teda. Ale mluví hrozně pomalu, teda. Mohl by trošku zrychlit. Teda. Musí každý. Někdo určitě potřebuje naši pomoc. Koukněte. To je tím, že nemají co na práci. Tak jsou tak zpomalení. Já jsem Nastěnka. Promiňte mi. Neprominem. Jako by se stalo. Co potřebuješ? Promiňte mi, že jsem vás probudila. Kdo jste? Dura, Ura a Chura. Krásný jméno. Tak to hledám vás. Pomalu. Pomalu, co chceš? A běda ti, jestli nic nechceš. Nic nechtěj. Ahoj, co si přeješ? Prosím vás, poraďte mi. Potřebuji půlnoční návnadu. Půlnoční návnadu? Proč? To je dlouhý příběh. Potřebuji ji pro rybáře, který stále nemůže nic ulovit. Když se mu podaří chytit rybu, dám ji tesařům. Ti mi za ní dají kladívko. A kladívko pomůže parukářce Míně k milému Sašovi. Řekla mi to věštkyně. Chudák Mína. Pomůžeme ti. Dobře, my ti ukážeme, kde je to místo, kde se nachází. Ze země ji už musíš dostat sama. A nesmíš tam kopat. Ani nijak jinak hrabat, jinak je zaplašíš. Koho? Žížalu chytáka! No, tak budeme chytat žížalu. Žížalu chytáka? Mě to napadlo, že by žížala byla nejlepší na ryby. Když tě chytí, sežere tě. To je nějaká velká žížala. Toho nepustí. Budeš muset podstoupit těžkou zkoušku, pokud ji splní. Smíš si ji odnést, pokud ne. Jakou zkoušku? Dostaneš otázku. Tak s otázkou mi budete muset pomoct. Odpovědět správně. Bude chyták. Ale pozor, bude to chyták. Chyták od chytáka. A až ho budeš mít, tak ho nezapomeň přinést sem. My z něj uděláme půlnoční návnadu. Sám o sobě je obyčejná žížala, ale tomu neříkej. Nebojím se. Neboj se, to se ještě uvidí. Super. Já si to uložím. Založit. Třeba na tu první pozici. Tak. Kde pak? Víte, jak vylákat žížalu ze země? Žížalu? Co je to za otázku? Žížalu. Žížaly vylézají po dešti. Děkuji, to mi stačí. Už vím, jak na to. Máme tu vodu čutoru. S vodou. Pod velkým stromem? Zkusíme. Ještě jednou zalijem strom. Milý opovážlivec, mě to budí ze staletého snu. Já. Tebe neznám, co chceš? Omlouvám se, že jsem tě vzbudila. Jmenuji se Nastěnka a nutně potřebuji tvoji pomoc. Zrovna se mi zdálo, že jsem chytil velkou rybu a ty mě probudíš. O co jde? Potřebuji návnadu pro rybáře. Potřebuji, abys pro mě chytila rybu. Velkou rybu. To pro mě není problém. Chytil jsem už mnoho ryb. Ale proč potřebuješ mě, žížalu chytáka? Protože rybář potřebuje návnadu, kudá žížala, dobrovolně se takhle. Jsou poslední naděje. Obětuje. Dobře. Já rybu chytím a taky rybář, oba dva, he? No ale chytil už jich několik, tak asi ta žížala vždycky zůstane živá. Ta ryba ji nesežere. To je jenom taková finta. Ale dobrý, máme ty i rybář. Ty i rybář. No, je pravda, že když rybu chytím já, musí taky rybář vytáhnout. Takže se na tom podílíme oba dva.
Já rybu chytím a držím, co mi síly stačí, a rybář chytí mě i s rybou. Dobře, máš pravdu. Super. A máme půlnoční návnadu v inventáři. Tak to by bylo asi tak všechno. Pokud sám vzduchá. Oni vlastně musí tady ještě je zakouzlit. To není možné. Ona to dokázala. Proto je to neobyčejná žižela. Oni musí výborně ještě udělat kouzlo. Tak, pánové, jdeme na to. Hej, žižalo, my tě zaklínáme. Pro rybáře, lovce i pytláka duhový kruh pro tebe máme. Změň se na půlnočního chytáka. Děkuji vám na stokrát. Nemáš zač, ať je ti k užitku. Stejně nic. Zdravím Vasága. Poky píše hadanky, jsou vždy záludné. No, představte si, co se mi cestou do vaší vesnice nestalo. Při cestě sem mě přepadl. To byla ta hádanka. Mně to přišlo logicky, to že chytne žížalu on i ryba. To byla asi ta hádanka. Moment, nejdřív jedno, potom druhé. To se mi vyřešil rychle. Chtěl jsem říci, že mě přepadl prudký déšť a... Zmokl jste až na kost. To taky, ale... No to je strašné. Nechte mě domluvit, to nejhorší teprve přijde. Tak si tedy představte, schoval jsem se před deštěm v jeskyni a pak to přišlo. Z ničehož nic mi zhasla louč. Všude tma, hrůzostrašný, nervy drásající řev, stuhla mi krev v žilách. Já asi omdlím. A to ještě není všechno. Kdybyste viděla ty žhnoucí oči, no co vám mám povídat? Vzal jsem nohy na ramena a utíkal celou cestu až sem. Já vám říkám, dejte na mě za... Za vesnicí se nám usadil samotný rarach. To jsou věci na tom světě. To by jeden nevěřil. A máme tady opět nastěnku. Jo, co s tím klukem? Tam jsme taky něco měli. Pokecáme o kladívku. Ty, k čemu holka potřebuje kladívku? Prostě potřebuje. No, zeptal bych se ta... Zatím se... Jasně, čau. Kladívko dostanu do spody. Teď musíme k tomu rybáři. Dáme se na cestu. Na rozcestí. Michal píše, že škoda, že už takové adventury moc nevznikají, ale zrovna příští rok v dubnu vyjde nový Polda českým dubbingem, takže ještě furt vznikají. Tak, dáme mu tu půlnoční návnadu. Dobrý den, rybáři. Dobrý, dobrý. Jak jsi pořídila? Mám ji. Žížel? No. Tohle, že je půlnoční návnada? No, chytat na žížalu jsem už zkoušel. Pochybuju, že... Víte co? Zkuste to. No, dobře. Já když si myslím, že to vyjde. Je zakouzlená. Jinak když jsou ty půlnoci, Luky píče, to se mnou zůstaneš do půlnoci. Dneska máme i zítra program do půlnoci. To by mohla být... Těch streamů bude víc. Docela... Ne, malá ryba. Jo, krásná. A hele, to vypadá... Uf, jo, no to snad... To je kus. Je, teď povolím. No tak. Rybo. Počkej, ano. Nech se chytit! Pojď! Tak. A je to... To je kus. Ještě ji nevytáh, furt tam má. Tak jsme se dohodli. To byla zajímavá animace. A rybu máme, ale... Věřit? Takový kus! A první ryba je naše. Hned to musím zkusit znova. No, nashledanou! Tak kdo to neví, jaký je program na dnešek, já vám ho řeknu.
Od 15 hodin do té doby se nám Razika stihnu dohrát, už nejsme moc daleko od konce. Far Cry Primal, potom od 6 hodin Death Stranding, od 9 hodin Metro Exodus, jo, pokračující stream. Zítra od 12 hodin Siberie 3, to je ta první Siberie v 3D grafice, pěkná. Tam další se připravuje, vyjde příští rok. Od 15 hodin pokračování Šmoulu, od 18 Tom Prider. Jo, ten poslední třetí od konce. A v 9 večer Dark Souls 3 s vašima tipama, jak porazit toho bossa. Tentokrát se na to cítím, tak věřím, že ho dáme. Musíme se na ně připravit. Tak já se vrátím. Nastěnko, počkej! Co zase chce? Ano? Málem bych zapomněl. Tady tabatěrku, máš jo. Tabatěrku pro tatínka. Že moc děkuju. Tabák jsem celý vyšňupal, abych tak řekl. A moc mi to pomohlo, lépe se mi dýchá. Dobře, vrátím můj. Ale. Tak dáme to nejdřív tatínkovi. Vrátíme se domů. Máme tu tabatěrku tady. Tatínek bude mít radost. Tatínku, tady ti posílá rybář prázdnou tabatěrku. Prý se mu náramně ulevilo a rýma už ho tolik netrápí. Tabák ale spotřeboval všechen. Nastěnko, zatím si ji nechej. A hlavně pozor, ať ji žena nevidí. Ta by mi tabatěrku zabavila. A to bych velmi nerad. Neboj se, u mě bude v bezpečí. Třeba se mi bude na něco hodit. Dobře, tak si ji nech. Děkuji ti, tatínku. Nemáš zač. A teď už běž, ať nerozlobíme ženu. Nás pozoruje tady, Acecha. Nic tady asi nemůžu. Tak, takže ta baťatku se necháme. A máme tu rybu, tak jdeme to dát těm, co staví tu hospodu. Na náměstí a k hospodě. Tak, vybereme rybu. Dejte si. Tak jsem vám přinesla tady toho pstruha. Pěkný aha, pstruh, macek. Pstruha? Ale vlastně proč ne? Ukáž. Oni chtěli nějaký selátko. Dobře, asi. Tady máš kladívko. Super. Ještě tu rybu připevni na rožeň. Kolo, poděkuj. Rychle, jde to sem. Tu rybu je třeba nejdříve upéct. A pozor na kosti. Naschledanou. Nazdar. Tak, máme kladívko. Super. Já si to uložím. Já už si to radši průběžně ukládám, po tom, co mi ta hra minulej stream spadla. Co s tím to? Zeptáme se ty vyšky, nebo řekla, že to potřebujeme to kladívko, že jo? To jsem velmi zvědavá, k čemu to kladívko potřebuje. To jo. Arm op Krisfrak, vos i grat mutar. Kámen oživíš, vodu přeliješ, prokletí zbavíš, děj se vůle má. Vy umíte čarovat? Trochu se učím. Moji prabábu upálili za čarodějnictví. Zbyla po ní kniha kouzel a některá z nich jsem se naučila naspaměť na stěnko. Doufám, že o tom, co jsi tady teď viděla, nepromluvíš s nikým ani slovo. Dobře, nikomu o tom neřeknu. Nechci totiž skončit jako moje prabába. Tak, a teď je na řadě poslední úkol. To je co? Musíš najít kámen. Já se vím. Velký kámen, který se objel z něčeho nic. Přesně tak. Najít velký kámen a kladívkem na něj poklad. Na tom kopci. A co pak? Uvidíš. Jdi a zachraň Sašu. Ten Saša je ukrytej do toho kamene.
Jak se tam objevil ten kámen, to bylo v době, kdy se ten Saša ztratil akorát. Ten kámen tam nebyl, víte kde? Jak jsem to... No já vím, kde to je. Počkej, na cestu. Tak, tady na rozcestí a na kopec. To je ten kámen. Teď vezmeme kladívku a poklepíme do kamene. No. O, Nastěnko, podařilo se nám to. Děkuju ti, že jsi mi zachránila Sašu. Saša je zachrání. Teď dostaneme co? Tady máš co? Děkuji. Ale teď už jenom potřebujeme tu čelenku, tu barvu. Saša pro mě znamená víc. Barvu ještě nejvíc něco. Nejvíc na světě. Ty, co potřebuješ, a já ti můžu alespoň takto skromně tvou pomoc oplatit. Míno, děkuji ti. A měj se pěkně. Doufám, že bude Matrona Lvovna spokojená. Je to ten nejkrásnější cop, který mám. Paráda. Cop máme, ale ještě to není komplet. Založit, se uložit. Zeptáme se kupce. Já potřebuju barvu. Potřebuju barvu. Prodáváte barvy? Ohoho, ale zajisté. Za pouhý jeden rubl si... U mě můžete koupit barvu červenou, žlutou, no, já potřebuji jenom červenou, zelenou, fialovou, straka... jakou chcete? Červenou. Tak tady je jedna červená za pouhý jeden rubl. A už jsem v čvarc. Všechny prachy už jsem teď utratil, ale mám červenou barvu. Další, co potřeboval, bylo nůžky. Aby mohl ustříhnout plátno, že jo? Říkal, mluvil o nůžkách. Už musím jít. Naschledanou. Nůžky bych mohl najít u sebe doma možná. Kdybych nám našel nůžky. Podíváme se. Leží tady nějaký nůžky. Dáme mu barvu teda. On nám to třeba zopakuje. Zkusím to jinde. Musím mít komplet. To bych tomu... Tohle dává se nůžky. Zkuste zahádat se mnou. Mám tabatěrku. To se ještě nechám. Nemůžu mu dát tabatěrku? Malířové. Ne. Nůžky ke kostelu. Ty co, v žebráku? Obídě. Pověz mi. A to už jsme slyšeli. Jsem myslel, že mu třeba řekne, že pracuju na tom, aby bídu neměl. Naschledanou. Oh. Prosím, pomoz mi. Co parukářka? O čelenci. Míno. Nevíš, kde koupím čelenku? Zeptej se kupce, ten by podobné věci mohl... Dobře. A kupec nám už moc neporadí. Znáte, že bra... Co tě? A hlavně... Ale vž... Ať se kaď... Ne... A to už nám taky říkal. A co Matrovna? Možná ten chlapek... Matrono. ...by nám mohl poradit, když jsme ho zachránili. Saša. Ahoj, Sašo. Ahoj, Nastěnko. Už si Míně vše vysvětlil. Ano, rodiče mě donutili, abych Míně napsal, že mám jinou nevěstu. A ty si poslechl? Ale připsal si na dopis... Chcíme bídu do něčeho chytit. Nebýt té zprávy, jen těžko bychom zjistili, co se Sašovi přihodilo. Já mám prázdnou čutoru. Utekl jsem z domova a běžel k možná, že pak dostaneme nůžky. U které se s Mínou tajně scházíme. A jak jsem tam doběhl, náhle se zablesklo a pak už si nic nepamatuji. Je to velká záhada. Nevíme, kdo nám to mohl udělat. Ale hlavně, že už je Saša u mě. Brzy bude svatba. Michal se do náloží salát a říct dobrou chuť. Děkujeme ti za všechno. A určitě přijď na naši svatbu. Hele, jak se ta bída zmenšovala. Možná, že by se nám zmenšila až do toho. Do čutory.
Zkusíme to, pokecáme ještě jednou s Bídou. Kutoru máme. Smiluj se nad ubožákem. Bído? Ano? Dokážeš se zmenšit? Zmenšit? To je pro mě maličkost. Dokážeš se zmenšit? Myslela jsem skutečně zmenšit. To je málo. To je pro mě nic, jako když mrkneš. Vidím, že jsi skutečně velmi mocná. Jsem lidská Bída. Většinou velká. Ale můžu být i docela má. To záleží na lidech. Co použij tu čutoru na ní? Musím vymyslet něco jiného. Tam mluvím to. Umírá. Bído? Ano. Tabatěrku. Dokážeš se zmenšit? Zmenšit. Do tabatěrky. To je pro mě maličkost. Myslela jsem skutečně zmenšit. To je málo. To je pro mě nic. Jako když mrkneš. Vidím, že jsi skutečně velmi mocná. Ale zmenšit se tak, aby se svešla do téhle tabatěrky. Tabatěrka, ne čutora. Bída může být velká, ale i docela má. Nebo taky žádná. Jako znovu zrozený. Cítím se opravdu jako to jsme ji chytili zrozený. Normálně. Děkuju ti, Nastěnko. Už ho nebude trápit Bída. Srdce. Nikdy ti to nezapomenu. Není zač. Ráda jsem ti pomohla. A co budeš teď dělat? Půjdu za bratrem a odprosím ho. Kéž mi promine, jak jsem se k němu dříve zachoval. Že jsem mu nepomohl, když na tom byl bídně, prabídně. Velmi už se poučil, jako Iváne. Teď už vím, že Bída může člověka potkat jak bohatého, tak chudého. A když už se člověk dostane na samé dno, jen těžko se spod ručí Bídy dostane bez cizí pomoci. Teď už vím, že lidé si musí pomáhat. Tak jdi a kéž se ti daří dobře. Ještě jednou moc krát děkuji. Ahoj. Ahoj. A teď ti ještě hodně do vady, vej, když máme tu Bídu. Tabatěrce, tabatěrka. Použijeme na stěnku a bude Bídná. Ne. A on zbije zvon, nemáme jít do toho kostela, když bije zvon. Do toho kláštera, mrkneme se tam. Co tam je? Asi nic. Spovědnice. To nic. Naschledanou, otče Nikito. Zbohem naschledanou. On tam je zavřenej furt. Ten má kšeft teda. Nevím, jakou tady má náštěvnost, ale typoval bych, že moc velkou ne. To tam spí v té zpovědnici celý den. Tady. No ale to nám nevyřešilo problém s nůžkama. Tam byl ještě strop. Koukneme se na ten kříž, třeba tady něco bude. Říká se, že bratr Teodor se jednou vracel z vesnice do kláštera a tady nahoře na kopci do něj uhodil blesk. Na jeho památku nechal... My tu tabatěrku s tou Bídou musíme na někoho asi použít. Co tady máme? Harampádi od žebráka. Hele, harampádi od žebráka, třeba tam budou nůžky. Kontrolovat. Jak mi to zkontroluje? A na stěnku. Ne. Ne, ne. Zkus.
Kde pak? Barvu na harampání. Ne. Kde pak? Ne, prázdná čutora. Ne, ne. Rudo, dodržíš vánoční tradice? Hod střevícem? To ne, já tady střevičky nemám u sebe. Střevičky nedělám. Ale hraju pohádky, jak vidíš. Už musím. Naschledan. Se vydám zpátky na cestu. To by si použil na Marfušu, tak to zkusíme. Se koukne se tady něco, nic se brání, tady. Před domem nic. Na cestu. Na Marfušu, jo. A nebo na tuhle, pak bude chudej tatínek to. Teď mu vrátíme tu tabatěrku. S bídou. Musím vymyslet něco jiného. Tatínkovi, ten bude mít velkou radost. Maceše. Musím vymyslet něco jiného. Marfuše. Musím vymyslet něco jiného. Ale to nejde. Jdeme za tím malířem. Třeba mu to bude stačit, co mám. Taký harampádí. Musím vymyslet něco jiného. Já bych mohl odlévat na streamu olovo, jo. No, to je jedovatý tohle. Vrátíme se zpátky. Vrátíme se na náměstí. Třeba ten s tím bordelem si poradí kluk. Tady jsem ti přinesla něco na výměnu. Určitě něco na výměnu. A ty jo, prak. Ale musíš mi slíbit, hele, že tam byl prak, já jsem si říkal, že to vypadá na prak. Hele, já jsem dostal ty nůžky od toho kluka. Za ten bordel, co tam byl potom. O tom žebrákovi. No tak teď už jsme kompletní. Takže já mu dám ty nůžky. Tady máte nůžky i barvu. Ukaž? Ano, to je dobré, to je dobré. Tak a dáme se do toho. Můžu nějak pomoci? Ne, to zvládnu sám. To bude mít Marfuška radost, až jí povím, kdo jí maloval zásnubní čelinku. No, abych řekl pravdu, radši bych jí maloval tobě. Je ta červená barva dobrá? Výborná, tak? Tady máš čelinku. Děkuji vám, mistře. On červenou nemá, protože on maluje samý zelený obrazy, že jo, krajinky. Moc červený asi nepotřebuje. Na podzim by to potřeboval, ale podzim asi není. Ale možná, že je. Brzo přijde možná zima, uvidíme. Třeba napadne i sníh. Vrátíme se na cestu. Vrátíme se domů. Tady máme tu obarvenou čelenku a dáme to Marfušce. Krasavici. Včetně copu. Ta bude tak krásná. Zkusím to jinde. Tak to musíme dát Maceše. Ta nám dala úkol, tak jí to musíme dát. Ještě nevím od Matrony Lvovny, kdy bude svatba. Musím jít nejprve za ní. Aha. Jo, tak. Asi to domlouvá ta Matrovna. Tak tam to chce. Tak domluvíme to. Ta vymyslela, že bude také Marfuša krásná. Vlastně. Už máme všechno. Máme všechno. Může být svatba. Ať se Marfuša připraví. Námluvy budou zítra. To jsem zvědám na tu nastěnku, chci za ženu. Hele, já jsem v divadle v Teplicích. Jsme měli představení Mrazika, kde jsem hrál tři role. Loupežníka, potom žebráka. Darujte chudáčkovi, žebráčkovi, slepému, hluchému, němému. Pokudlák! Jo? A pak jsem hrál ještě toho ženicha. Toho nastěnku, chci za ženu. Jo, a já mám ještě někde ten záznam, kdybyste pak chtěli vidět, tak to můžu možná nahrát na kanál Scopman TV, jo, ten divadelní.
Takže vlastně já jsem Mrazíka takhle celýho odehrál, to bylo pěkný. S divadlem Čtyři pod peřenou to bylo. Asi před 12 lety, možná ještě díl to je. A teprve teď jsem si vzpomněl, že vlastně ten Mrazík mě životem takhle dokonce i divadelně spojil. Až teďko na to, že někdy jsem si vzpomněl. To měl vždycky úspěch, vždycky na stěnku a všichni se smáli celý sám. To bylo dobrý. No tak teďko vlastně se vrátíme domů. A už domluvíme tu svatbu. Jo, tak já vám to nahraju potom. Mrazíka. Třeba celý divadelní představení vám tam šoupnu. Já ho vyhrabu někde, ho mám. Snad. Černá CDčka. Vy jste to měli komplet, hele. Tak jo. Aby jsme si ještě Mrazíka ještě jednou připomněli takhle. Tak já jdu mluvit s Macechou. No to je dost. Kde jsi byla přes noc? Jak si to představuješ? Musela jsem. Musíš akorát poslouchat, co ti říkám. Ale... Ticho. Kdy přijde ženich? Zítra. No to je naděle. A Marfuška, zlatíčko moje milovaný, nemá ještě přichystané věci? Tady jsem přinesla Marfušce cop a čelenku. Matrona Lvovna mi poradila, že je mám pro sestřičku obstarat. Ukáž. Pěkný. Mámo, já chci ženicha! Neboj se, Marfuško. S tímhle copem i čelenkou se do tebe zamiluje sám car. Nastě, zítra nachystáš sváteční oběd. Až přijde ženich se svou matkou, nařizuju ti, abys i zalezla někam do chlíva a nevylézala do té doby, dokud ti neřeknu. A to ti povídám, opovaž se přijít dříve. Jestli to uděláš, tak ti ty tvoje vlasy doopravdy vyškubu. Tak, a teď už táhni po své práci. Jeda ti, jestli vylezeš. Marfuška je pilná jako včelička. Hele, máme svatbu. Vstane a už snídani připravuje. Ještě když voda v hrnci vře, dobytek čerstvé seno od ní dostane. A mezi tím sobě i ženichovi pár punčoch doplete a pometlem dvorek zamete. A než všichni v chalupě vstanou, snídaní má už přichystanou. Tak, tak. Ta je tak šikovná, ta Marfuška. To je. Takovou jinde nenajdete. 20 sousedních vesnic jsem prošla. Ale lepší hospodyňku jsem nenašla. Je to vyloženě výborná partie. Litovat nebudete. Od trhovkyně víme, že ještě jednu dceru máte. Tak. Ano. Kuštětku. Ta zmije jedovaná. Telecí nádoba. Hlava skopová. Co vám to nalhala? Jsem jedinou dcerou matky své. Žádná jiná neexistuje. Až tu babu potkám, tak... Tak dost. Hádat se nebudu. Nechci mít ostudu. Pro svého syna tu nejlepší nevěstu hledám. Obalamutit se nedám. Druhou dceru vidět musíme. Jinak odejdeme k vaší i naší smůle. Kde je? Ano. Mámo! Ano. Což? Zkusím jí zavolat. Zavolej. Je ale tak líná, že nepřijde. Ani když jí smrtí budu vyhrožovat. Uvidíte sami. Nástěnko! Nástěnko! Mačem ty zmírovat! Pojď do kuchyně. Nalež pořád v posteli a... Co jsem říkala, Nástěnko? Nástěnko! Přestaň se válet, nebo na tebe smrt pošlu a už nevstaneš nikdy. Sami to vidíte. Taková lenura, to je holé neštěstí. Nechme jí být. Dobrý den, přeji ve spolek. Volala jste mne? Co tady děláš? Tak vida, trhovkyně nelhala. Ano. Mámo, jak to, že je tady? To je dobře, že je tady. Ať si synáček sám vybere, kterou dceru chce za ženu. Ano. Tak kterou? Tu? A nebo tu? Na stěnku chci za ženu. Hehehehehehe. Babičko,
A koho si tedy vzala Marfuša za muže? Inu, to já už nevím. Nástěnka patří Ivanovi. Možná, že se si někdo opravdu oženil. Měla být začerněna, minulej přece to. Že jo, co je to masku. Na ocet? To znamená, že zůstala až do nejdelší smrti sama. Já bych si ji taky nevzal. Byla naložená v octě. Takovou línou holku. A takový utopence v octě chudák jsou výborný. Chudák nástěnka si po námluvách od macechy vyslechla mnoho nadávek a zlých slov. Naše maminka je hodná. Tiše, děti. Přišla zima a přikryla kraj sněhovou peřinou. Udeřili třeskuté mrazy a mrzlo. Hele, a přijde nám zima, sníh, Vánoce. Jednou rozhodla, že se nástěnky zbaví a že prý ať ji stařík odveze do lesa a nechá ji tam svému osudu. Stařík ze strachu poslechl a odvezl nástěnku k veliké jedli. Nástěnka sedí pod jedlí a čeká, až si pro ní přijde smrt. Kde pak se tady bereš, dceruško? Tak, umrznu. Je ti teplo, ne, to není dědeček. To je dědeček mrazíček. Už je ti teplo, děvče? Je ti teplo, krasavice? Teplo, dědečku mrazíku. Aha, jsi hodné děvče. Dávno už tě znám. Tak pojď, půjdeme ke mně domů. Tam se zahřeješ dosyta. Ještě se vám nechce spát? Ne, mě vůbec. Mně taky ne. Dobře, tak vám to dopovím celé. Už to moc dlouho trvat nebude. Ještě se vám taky nechce spát, ne? Jak se mrazík odvedl na stěnku domů. Stávali. Ano. A tak zachráněná před jistou smrtí odešla nástěnka s mrazíkem do jeho zimního domu. Velké štěstí ji potkalo, protože nebýt mrazíka, nástěnka by do rána jistě zmrzla. Teď bydlí u mrazíka, hospodaří v jeho domě a vzpomíná na Ivánka. Co asi dělá Ivánek? Kam se poděl můj ženich? Ivan mezi tím chodil dál po světě, až došel do vesnice, kde nástěnka žila. Její tatínek mu popravdě vylíčil, co se stalo a kam nástěnku odvezl. Ivan nemeškal a vydal se ji do lesa hledat. No, prstýnek tam vidím. Ale nástěnka tady není. Její tatík mi řekl, že ji odvezl do temného lesa k velké jedli. Tady musím začít hledat. Nástěnko! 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 Uložím si to. A hle, podívejme, prstýnek tu na zemi vidíme. Seberme si ho, dáme ho naší nástěnce, mé milované. Prstýnek, to je ten, který jsem dal nástěnce u jezírka. Ivánku. Nástěnko? Ivánku, pomoz mi, umírám. Nástěnko, vydrž, zachráním tě. Pospěš si, sice už nikdy neuvidíme. Nástěnce se stalo něco zlého. Musíme se vydat do zalesa. Perlem mrazilce. Ježiš. Chaloupka na kuřích nožkách? To je zvláštní, nevede k ní žádná cesta ani žádné stopy. Chaloupko, ke mně. Tak je mi vhod, k lesu zády, ke mně čelem, ať je tvůj vchod. Tak, dupnem si. Co to? No toto, chaloupka mě neposlouchá, musím na to jít, jak se říká, od lesa. Tři lepky. Není tam něco. První lepka. Hele, otočit. Druhá lepka. Hele, teď se něco stalo. Slyšeli jste to? Druhá. První. Třetí. Ona to má chytře vymakaný. Na dupání to nefunguje. Chaloupka se nám natočila. Jdeme dovnitř. Teď už mi nic nebrání, abych vešel. Co chceš? Ha, Ivan! Přišel nečekán, nezván a hned chaloupce poručil. Chaloupka k němu se otočila a teď jí probudila. Přišel jí asi vhod
Ivanovi otočit svůj vchod. Hej, Babo Jago, hledám svou nevěstu, na stěnku. Pomoz mi ji najít. Dám ti za to vodky napít. Jej, pomoc u mě, nehledej. Vodku tu mi na sníh dej a pak rychle utíkej. Tak, chaloupko, otoč se, měj přece chudáš. Ivanovi záda ukaž. Chaloupko, chaloupko, otoč se. Nemluví, dej daro, ty ještě babu. Možná. Tak. Duprem si. K lesu vchod Ivanovi zády. K lesu zády ke mně vchodem. K lesu vchod Ivanovi zády. Chaloupko, otoč se ke mně. Ke mně. Chaloupko, ke mně. Ke mně. Ke mně. Ke mně. Ke mně. Ke mně. Au, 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 au. To mě ale louplo v kříži. Jen počkej, Ivane. Já ti ukážu. Přece se s tebou nebudu hádat. Já, Baba Jaga, umím čarovat dřeva. Máš sílu? Já mám čáry. Hej, lesa strašní duchové! Hej, oživlí stromové! A budou na mě útočit. Pojďte do chaloupky hned, mám ukrutný hlad. Před, před, před! Jedna, dvě, tři, čtyři, pět a šlus! Ivane, a máš to spočítané. Ale... A teď si tě upeču, potom tě sním. Hej, dřeváci, chyťte ho za límec a do pece s ním. Stav. Co je ti, Ivane? Sedni si na lopatu. Nic se mě to ti dejde. Nestane. Poslední přání mám. A co máš? Vodku. Vodku, poslední přání. Připij si na mé zdraví. No Dejdar to dobře nemluvil. Hele, mrtvá vodka, dáme jí mrtvou. To je ta, jak jsem získal ty vodky. Ne, nejdříve živou. Nejdřív živou, jo. Abych jí dal mrtvou nejdřív. Připij si na mé zdraví. Připijme si. Připijím na tvůj smutný kanec. A ještě mi zatancuj kozáků tanec. Ej, poslední přání se musí splnit. A ona tancuje kozáček, co to říká. Chaloupka má pořádný muzí nožky, vej. Vydrží dost, teda, ta čarodějnice. To jsem se unavila. Děkuji ti, hřibe satane. A teď dílo dokončíme. Teď dokončíme dílo, dáme jí tu mrtvou vodku. My jsme mohli. Musíme, zdravím. Ne, máme mrtvou. Na Babu Javu? Nesmysl. Nesmysl. Taky dáme mrtvou do toho, do kotle tady. Hrnec lektvarem. To nikam nevede. Ne? Bublá to v něm, ale hrnec nestojí nad ohništěm. To je divné. Co ten lexikon? Kniha kouzel. Parukářka Mína nebude tvou ženou, Sašo. Teď je s tebou ámen. Černé mraky po nebi tvůj osud ženou. Bleskem proměň se na kámen. A to ona to udělala. Jaké zaříkávadlo. Ona ho proměnila na ten kámen. Do pece ji hodíme. Hotovo. My jsme jim dopili pravou vodkou, živou. A bábu hodíme do pece jen tak. Čekám, že se otevřel. Zavřel teda. Otevři tu. Babu Jagu. Joj, babo spící Jago, a takhle zase čaruje Ivan Bohatýr. Pekáč, karabáč, uzený pečenáč. Oho, Ivane, upeču se, jako se tu usmažím, posněvem. To bude pečínka. Pomoc se vynasnažím. Řekneš mi, kde může nastěnka být? Smiluj se, Ivánku. Babo Jago, odpověz. Oho, tady je hrozný horko. Každý jiný už by byl v prach. Je. Má výdrž. Slibuješ? Ano, ano. Kde je nastěnka? Skryto je v bublinách. Tak polez ven. Tak hybaj ke kotli. A jestli je to lest?
Dokud už snad Zadrž! Nerozumím něčemu, co říkáš. Bublá to v něm, ale hrnec ne... Ošklivá stařena, její oči jsou kalné a dívají se na mě hladově. Brrr! Něco viděla? Zkusím něco jiného. Už je do pece házet nebudeme. Prsínek máme pro nástěnku, to nebudeme dávat ježibaby. Ošklivá stařena, Asi nám to stačilo. Něco viděla. Napij se, ta tě srovná. Já jsem jí dal tu jedovatu. Prostřečí, rychle, kde je nástěnka? Proucí publifuk, skroucené zrcadlo. Dalekohled, ukaž se nástěnko, ukaž se. Hned. No? Nástěnka je... Umrazíka, vidí to. Je mrtvá vodka jí pomohla. Jako dnešní nebe čisté, je to jisté, je to jisté. Umrazíka? Spí? Kudy k němu vede cesta? Neboj se, zažhnu kouzlo staré tisíc let, k mrazíkovi před dům přenesete hned mlhová vrata, červí díra na B7. Přenesi se, Ivan, přenesi se k mrazíkovi před dům, vlez do pokoje. Jago? Neboj se, Ivan, nic se ti nestane. Ne. Jak ti libo, jak jen chceš, ale takhle na stěnku nenajdeš. Ničeho se nebojím. Pro nástěnku i do ohně skočím. S Bohem, Jago. No tak honem, Ivane. Šťastnou cestu. Do pekla ti si pro svou nevěstu. To mám radost. No jo. Jsem se objevil před domem dědečka Mrazíčka. Ale až já tu Jago. Mrazíku v dům. Rychle za nástěnku. Vandamovi se to nezdá? Ne. Co? Není to dobrý, Vandame? No nějak se mu to nezdá. No ne, musíme ještě zachránit nástěnku. Pak už to bude dobrý. Já si to uložím. Studna. Koukneme ke studni. Studna je hluboká. Ne. Nedohlédnu. No tak Vandame měl pravdu. Je to hluboké, tak jdeme do domu. Je, Mrazíček. Dobrý den, Mrazí. Nástěnko. Ach, já hlava dubová, zapomnětlivá. Berlu Mrazilku jsem nechal doma. Co se stalo? Nástěnku jsem požádal, abych v mé chalupce hospodařila. Šel jsem do lesa, abych ještě pár zbylých stromů na zimu zaopatřil. A berlu Mrazilku jsem nechal doma. A nástěnka? Ba právě. Zřejmě chtěla uklidit a... A? Víš, Ivane, kdo se mé berly Mrazilky dotkne, usne a už nikdy neprocitne. Je to blbý. To je konec naší pohádky. Blbej konec. A v životě většinou jsou blbý konec. Hleda, že by se našel někdo, kdo by ji láskou probudil. Udělám cokoliv. Políbí ty. Dáme jí velký políbek z lásky. Jdeme k ní. Nástěnko, konečně jsem tě našel, ale přišel jsem příliš pozdě. Od té doby, co jsme se ztratili jeden druhému, tě hledám. Celý svět bych prochodil křížem krážem a hledal tak dlouho, dokud bych tě nenašel. Odpust mi, nástěnko, prosím, odpust. Kdybys věděl, jak jsem na tebe celý ten čas myslel. Mám tě velmi rád, prosím, nenechávej mne tady samotné. Zatím nic, to. Mrazíkovo rukavice, koukneme. Máme rukavice. Půjčím si je, ochrání mě před zimou. Hulu Mrazilku. Holýma rukama berlu Mrazilku neseberu. Tak si vezmeme na to rukavice.
na Ivana, na hůl mrazuku. Jo. Mám mrazuku. Víte, přeci jen se mi to povedlo. Mrazíkovi rukavice jsou, zdá se, jediné, které chlad mrazilky nepropustí. No a co teď? Použít to na ní? Já myslel, že třeba na nástěnku polibek. Nástěnku. Konečně jsem tě našel. Ale tady to asi nebude polibek. Tak použijeme mrazilku na spící nástěnku? Nesmysl. Nesmysl. Rukavice na nástěnku. Nesmysl. Pokecat s mrazíkem. Mrazíku, jak zachráním nástěnku? Jak ji zachráním? Ve světě. Ve studni? Ve studni? Ano. Žije tam moje teta Léta. Teta Léta v zimě odpočívá a Létu kraluje. Jdi za ní. Ona ti pomůže. Hele, studna je před barákem. Já se ale dostanu na dno studně. To vím, tady jí má. Ano, na to bych zapomněl. Tady si vezmi kouzelné lano. Kouzelné lano. Je nekonečně dlouhé. Když jej uvážeš... To jste si myslel, že už bude konec, že jo? On má prdlačku. Žádný polibek nebude. Dobře. A Ivane? Ano, mrazí. Asi jí polít horkou vodou, aby rostal. Věřit létě mé pozdravení. Takže polibky tady nefungují, ty nejsou tak žhavý. Nemám žhavý polibky. Ale máme tady vodní lano. Použijeme ho na tuhle studnu. No. Tak uzel? Doufám, že to nekonečné lano bude dost nekonečné. Teď vlezeme do studny. A jsme na dně. A jsme na dně. Do světa ve studni vstoupíme. A ty, a potkali jsme se ještě s drakem. Dráček Mráček. Ohnivý drak Gorič. Gorič. To jsem ještě nečekal, že ještě potkám draka. I viděl. Strašil si mě ve snech, když jsem byl ještě malý kluk. Zdálo se mi, že jsem k tobě přišel a rozsekal tě na cáry. Co tady vlastně chceš, lidská kůže? Jdu za Létou, pust mě k ní. Nikdo k ní nesmí. Čas Léta ještě nepřišel. Pust mě, nebo si splním svůj sen. Chceš se brát? Budu-li muset? Použiju mrazilku na něj. Zmrazíme ho. To je mi jedno. Pust mě. Musím zachránit nástěnku, mou nevěstu. Jedině Léta mi může pomoci. Se mnou není žádná vzdena. Musíme pověřit své síly. Když mě se můžeš, pustím tě. Když ne, zemřeš. Ty už se chrli na mě oheň. Rychle se to uložím. Tak, použijeme tu mrazilku na něj. Těžko. To bylo vochlu. Už bych to neskoušel. Ne. Mrazilku a na něj. Hej, zvíře, ustup z cesty. A nebudu to dvakrát opakovat. Hlavu potřebuješ schladit. Tak teď tancuj, jak já budu pískat. Hej, bohatýre. Tak jsme ho schladili trošku. A pustíš mě dál? To už je jiná pohádka. Dračí princ, jo. No. Tam je kombinace více pohádek v tomhle. Dobře, bratře. Stůj a ani se nehni. Tak. Je skutečně nesmrtelný? Zdá se, že ano. Mrazilka ho schladila, ale neumrzl jako na stěnku. No, jdeme k Létu. Teď můžeme přes něj projít. On se rozbrazí zase. Je to krasavica. Jako nástěnka. Nástěnka je hezčí, ale to je na druhém místě toto pro mě. Teta Léta. Dobrý den, Léta. To je krásná teta, stejně jako... Už na tebe čekám. Ty mě znáš? Ano. Vím o tobě všechno. Tak? Všechno. Voda mi přinesla, že si našel prstýnek.
Les mi zašuměl o tvém souboji s loupežníky. Slunce mi pošeptalo, jak si potkal na stěnku. Husy kejhali o své mrtvé družce. Dědeček Hříbeček mi prozradil, že už si se polepšil. Ale teď jsem velmi smutný. Má nevěsta Nastěnka. Stalo se jí něco? Spí. Dotkla se holem razilky a... Ten popleta mrazík. Ten zapomnětlivý blázen. Pozdravuji tě. Poslal mě sem, že jedině ty nám můžeš pomoci. Co mrazík zkazí, léta ať napravuje. Já bych ho... Nevím, co si počít. Neboj se, Ivane. Ona má šaty. Normálně z louky. Svým dechem teď zahřej prstínek a na tobě je, abys s ním na stěnku probudil. To je všechno? Ano. A pamatuj. Proto mám ten prstínek. To je svatební prstínek. V souladu s tím srdcem. Musí to být v souladu. Ano. Pokud na stěnku nemáš doopravdy rád, kouzlo pomine a Nastěnka se neprobudí. A teď už jdi. Musím odpočívat. S Bohem. Děkuji ti, léto. Děkuji, teto léto. Krásná teta. Petr má taky krásnou tetu. Ta hraje na kytaru, ale tahle ta je taky krasavice. A zakouzlila nám prstýnek. A vracíme se zpět. To se skoro rýmovalo, že jo? Bratře, jsi skutečně nesmrtelný? Ano! Dobře, tak někdy nashledat. Měj se krásně. Ať přijde léto, tak teta léta tě zase rozmrazí. Tak, vylezeme ze studny. Nahoru. Do domu. Dědečka Mrazíčka a prstýnek zakouzlený na Nastěnku použijeme. Nastěnko, vem si mě za muže. Prstýnek jsem vylovil z řeky za naši... Polepšil jsem se. Už na sebe nemyslí. Všem pomáhám. Tento prstýnek je z lásky k tvé. Tobě. Prosím, přijmi jej ode mne ještě jednou. Přijmi jej a probuď se. Vem si mě. O. A teď ještě polibek. Nastěnko, polibek tam nebyl. Jsem se o tebe bál. Ivánku, ráda tě opět vidím. Ten bude se až na svatbě. Oni před svatbou nic neměli spolu tenkrát. Všechno až po svatbě. Já jsem pláču. Radostí, že jsem tě našel, že tě opět mám, že žiješ. Tak, Nastěnku si zachránil a sobě ženu našel. Opatruj ji a buď na ní hodný. Děkujeme ti, Mrazíku, za vše, co jsi pro nás děkuji. Udělal. A hleď přijít na naší svatbu. Přijdu rád, děti. A to je konec pohádky. Spadla hvězda, jasná. A byla svatba. Svatba, krásná. Mrazík vystrojil na stěnce a Ivanovi velikou hostinu. Jídla a pití a všechno. No neviděli jsme tu svatbu Marfuši, tak nakonec žádnou neměla. Tady. Tam měla, přece přijela na prasatech, že jo. Ta. Já jsem tam taky byla. Jedli jsme. Marfuša zůstala na ocet. Dobrou vůli spolu měli Ivánek. A pokud neumřeli, hodují tam až do dnes. Od Mrazíka truhlu plnou. Takže se stali miliardářemi. Postavili si zámek. Spolu šťastně žili. A protože ještě neumřeli, žijí spolu do dnes. Říká se, pokud neumřeli, žijí. A to je konec pohádky. A tady to řekl líp. Ivanovi. A na stěnce. Ještě neumřeli. Dobře dopadlo. Ano, konec dobrý. Všechno dobré. A, babičko, a takový pohádky co mají se stalo s těmi palicemi? S palicemi? Loupit. Neloupit. Sežrat. Nesežrat. Zabít. Nezabít. Teď jim to spadne na hlavu. Sojka. Sojka. Ticho. Na místa. Huha.
jsi přepadenej. Já? Ty mě přepadli toho obchodníka. Olupte ho. Hele, už to letí dolů. Tíha osudu na vás dopadla trestem spravedlivým. S Bohem, loupežníčkové. A maj to. A hele, mých 100 rublů. Babi, a co se stalo s Bídou? S Bídou v tabatěrce. Mámo, tady je nějaká krabička. Marfuša ji otevřela. Ten starý dědek si nedá pokoj. Ale takhle ne. Takhle rozhodně ne. Macecha. Dej sem. Vysypu mu tabák do ohně. Ače! Na zdraví. A děkuju ti 100krát. Zachránila jsi mě. Mámo! Kdo jsi? Jsem lidská Bída. A za to, že jsi mě zachránila, ti schoří chalupa a půjdeme spolu žebrat. Mámo! No a co, tatínek? Já tě nechci. Ticho! Tatínka se vezme na stěnka k sobě. Oni mají diamanty, prachy. Bída se opět dostala na svobodu. Ještě tatínka. Ale tentokrát je u Macechy. Alespoň pozná, jaké to je. Tak děti, už je skutečně moc pozdě. Dobrou? Babi, počkej. Ještě nám řekni, co se stalo s tou babou Jagou. Chaloupko, chaloupko, tak je mi vhod. Klesu zády ke mně čelem, ať je tvůj vchod. Co chceš? Ha, Nikolaj! A ne, další bohatýr. Další bohatýr. Nemám hlad. A krásnou Vasilisu sežral ohnivý drak Gorič. Babo Jago? Dobře. Chce jí sežrat. Kudy k němu vede cesta? Jej, nevím. A zmys mi z očí. Zazvonil zvonec a pohádky je konec. Tak děti, a teď už doopravdy dobrou noc. Dobrou noc. Dobrou noc, babičko. Dobrou noc. Tak a teď konečně máte závěrečný titule, který vás zajímá, kdo to namluvil, ty postavy jednotlivý. Za scénářem, úpravou, podle vzoru televizní pohádky Jan Kramel. Programoval to Jan Hloušek a Jan Brichta, grafiku kreslil Karel Matějka. Kompletaci hry prováděl Jan Hloušek, hudbu složil Pavel Hoták, Ondřej Matějka. Za zvukem stojí Jan Kraml, Karel Matějka, Lubor, Benda. Zvukové efekty Miroslav Papež, manažer výroby Miroslav Papež. Korektury textu dělal Petr Šeba, pohyb postav, animace Karel Matějka a Tereza Špánová. Snímání a zpracování pohybu Jan Hovorka, Kamila Klarová. Sestřih videa Karel Matějka, Vojtěch Novák, beta testeři. Těch je hodně, nebudu jmenovat. Mě nás zajímá ten dubbing. Zvláštní poděkování. Tomáš Dobřichovský, Roman Slaviček, Viktor Bocan, Petr Pechan, Robert Lubena, Petr Výšek, Jiří Bartoň. Hele, tak tady jsou ty dabéři. Viktor Bocan a další. Hele, Ivan Zima. Teď jsou tady vypsaný. Ivan, Josef Zima. Josef Zima mluvil Ivana. Na stěnku Klára Sedláčková. Tatínka, Převozníka a Mrazíka mluvil Jan Hanžlík, ten měl trojroli. Macechu mluvila Miriam Kantorková, vypravečku dělala, mluvila Viola Zinková, Ivanovou maminku a taky matku ženicha Naděžda Vicenová. Pařec Pape, ženich, malíř, baba Jaga, drak Gorič, Martin Dejdar, ten měl 5 roli nejmí, nebo 6 roli, rybáře, Čebráka, dědečka, Zdeněk Mlčoch, ponocného Dura, Hřibos, Satana, Lopežníka, Otmar Brancouský, Marfušu, Mínu, Včely, Petra Hanžlíková, Hanžlíková, to je drama, tak. Kráva Vesna, Matrona Lvovna, Medvědice, Straka, mluvila Dana Hlaváčová, Vyškyně Flora Macožrová a druhý hlas lesa Ivana Lokajová, Havrana Roman, Kohoutek, Ura, Žíla, Varhaník, Lopežník, hlas lesa Nikolaj, všechno Martin Matějka, Bída, Babka, Teta Léta, Jaroslava Pokorná. Pavel Tecas mluvil Mičurina, Koně, Bratra, Sašu, Chura, Hnáta, Netopíra, Loupežníka a hlas lesa. Vlastimil Zavřel mluvil Kupce, Kolo, Otce, Nikitu a Ruslana. Zavřel je velice známý herec. Vnučka vypravečky Tereza Maternová, vnuk vypravečky a kluk Tomáš Hlavička. Namluveno ve studiu Hrádek.
vyrobeno v roce 1999, ale vyšlo to v roce 2000, 22. prosince, jestli si pamatuju. Před Štědrým dnem v roce 2000. Jo. A máme to komplet dohrané. Víte, akorát to... Hele, já jsem vám nedal hlasovačku. Teď je to napadlo. Taky dáme rychlou. Bude... Máte na to minutu, ohodnote to, vykřičník, voté mezera a číslo 0, 1, 2 nebo 3, 0 je nejmín, 3 je nejvíc. Dáme tomu razítko ještě. Hodnocení se prolíná i s tím předchozím streamem Razika, tou první části, kterou jsem hrál předevčírem. Pravidla vám posílám do chatu, kdo to nezná. Ještě jednou, vykřičník, voté mezera a číslo 0, 1, 2 nebo 3, 0 je nejmín, 3 je nejvíc. A já už mám připravené razítko, dáme to tam. No a musím říct, že ta pohádka je moc pěkná. I po letech je pravda, že tyhle ty 2D adventury nestárnou tolik jako 3D. Ale my si dáme jednu krásnou 3D i zítra, taky ve 12 hodin. To bude Siberia 3, která vypadá famózně. A bude se vám určitě jaký líbit. A je to hodně hezká, zimní taková, dobrodružná. Taky by se dalo říct, taková moderní pohádka skoro až. No a teďko nás čeká až od 15 hodin, tak to se stihne ještě najíst něco. Far Cry Primal, jo. Vylepšený. Věřím, že se vám bude líbit. Půjdeme do doby ledové až do pravěku. Jo. V 15 hodin nastavte si budíčka. Abyste neusnuli, jo, bude to za hodinku. No, já tam dám tapetku. Byl to teda, zvětším se. Druhý gameplay. No měl jsem pravdu, já jsem vám říkal, že ještě máme hodinu před sebou. Když už byla jedna hodina, tak dlouho to dohraješ a tohle. Já bych si to tak neužil. Udělal jsem dobře, aspoň se dokoukali, kdo ten první část toho Mrazíka, tohleto adventurního, už jakoby neviděl, že šel třeba spát, to už bylo hodně hodin, tak to možná už dokoukal, tak teď viděl zbytek. A za mě good, teda. Škoda, že už, jak tady psal Michal, se takový hry už moc nedělají, adventury už jsou za Zenitem, ale úplně to tak neplatí, protože příští rok, myslím, v dubnu by to mělo být, vyjde novej Polda. On měl vyjít už teďkon před Vánoci, ale bohužel kvůli nemoci jednoho z těch, který zatím stojí, asi covid, kdo ví, tak to bylo odložené, takže to bude až v dubnu. Jo? Tak jenom abyste věděli. Streamovat vám budu Poldu taky samozřejmě. Tak. Dneska hlasovalo hodně lidí, tak to je krásný. 15 hlasů hlasovalo pro 3 pařanské hvězdy a jeden hlasoval pro jednu, takže 16 hlasů bylo, ale 15 hlasů jasně rozhodlo, že to získává. Patrik dává vote 5, to je tolik ani nejde dá. Nejvíce vote 3, tam máme 3 pařanské hvězdy, to je nejvíc, jo, tady takhle v blogu. Vidíš, tam 3. Tak, jdem to tam dát. Tak je to tam. Tak já vám moc děkuji, přeju hezký zbytek Vánoc a budu rád, když se zastavíte, podíváte se, jak si vedu v dalších krásných příbězích. Třeba v tom Far Cry Prime, kde budu pračlověkem. Ale ty vlasy si možná můžu nechat. Pračlověk. Jo? Tak jo, tak jdeme na to. Za hodinku. Mějte se a na viděnou a dáme poděkovačku. Já pak musím dopsat ty nový, ty pařany. Já je pak dopíšu. Máme ještě nový bronzový, dokonce 2, nebo je dopíšeme teďkon. Tam stihnu dát. Lukáš Nikl je nový bronzový pařanský člen. To tam dáme taky. Takže děkuju za vaši podporu. Tak. A pak
tady máme ještě jedno novýho bronzovýho, bronzovou veverušku, poletušku. Tak, ještě tady si dáme znamínko. Tak, by to sem mohlo být dobrý, no je tam, jsou to, je to hodně naprclý. Takže děkuju 2K Karlovi, Tatkinovi, Jakubu Šumovi, Michalu Portlovi, Tomáši Kantorovi, taky Janu Tomanovi, Arnie Rimrovi, Lukáši Melicharovi, Adamiskovi 75. Není tam Jan Toman napsaný dvakrát? On tam je dvakrát. To ještě upravím. Jo, ten tam je dvakrát. Tak to nebude naštěstí tak dlouhý. Tak. Luky Nikomu a Veverce po letušce. To jsou bronzoví pařanští členové. Díky. Děkuji Silvrum, Stříbrným, Petr Porchil, Jirka CZ, Marťas, Michal 333, Michal Gajč, Alan Vejk a Marek Schneider. Děkuji Stříbrňákům a děkuji Goldům Zlatým. Strider.cz, mrkněte se na jeho YouTube kanál, jmenuje se stejně a dělá tam nějaký videjka ze svých dovolených, takový vlogy. Jinak já jsem udělal taky vlog na Skopman TV, kde rozbalu svoje dárečky, kdo to neviděl, tak teď máte hodinu čas, ono to má jenom pár minut. Všechny dárky jsem si tam rozbalil, tak můžete se přijít podívat. Si udělám reklamu ještě na sebe teda. Jinak pokračujeme Vasago SVK, ten má moderní web o hrách, se věnuje Nerd Engine, ten dělá dokumenty o hrách, Petr Schiller, ten má tu krásnou tetu, která je možná ještě hezčí než to léto, já bych řekl, že určitě. A hraje na kytaru, krásná teta Petra. Pak děkuju Vláďovi Lukášovi a také Daniele Kalické, to jsou všechno zlatí členové. Děkuju. A speciální Dankeschön, dneska Star Wars titulí, Četařům Alan Wake, Petr Schiller, 2K Karel, Veveruška Poletuška a nový pařanský člen Luky a Veveruška. Děkuju, na viděnou, zdař a pas a uživejte Vánoc taky.